ese sentir millonario cuando los años nos pesen y las piernas no caminen, los ojos se nos cierren y la piel ya no se estire, cuando lo único que pese sea lo que hicimos en vida, aunque nada de esto pase. Takže dobrý večer, já vás vítám z našeho vysílání pod schody. Dneska, jak vidíte, ve vánoční výzdobě, když pán bude. A já jenom doufám, že nám dneska bude všechno fungovat, to znamená i to živé vysílání, i ten záznam. Já bych samozřejmě nejprve rád pozdravil všechny ty lidi, kteří se na nás v těch minulých letech dívali pravidelně. A nejenom ty český diváky tady v Praze, v Ostravě, v Brně, já nevím kde všude, ale taky všechny ty naše kamarády, kteří byli z různých důvodů nuceni nebo se rozhodli emigrovat, takže dneska žijí třeba v Norsku a v Americe a v Itálii, na Sicílii, prostě všechny vás znám, o všech těch lidech vím. Zdravím samozřejmě naše přátelé Klokany, kteří jsou v Austrálii, kteří se na nás taky pravidelně dívají. Takže jsem rád, že nám věnujete pozornost, protože je to dost důležitý jako pro nás, aby jsme věděli, že to všechno funguje, a vidím, že už se nám tady ozývají lidi, takže snad veškeré to vysílání jako funguje tak, jak má, no tak uvidíme. No. Takže přátelé, dneska je to speciální vánoční vysílání, takže bude takový odlehčený, prostě spíš jako legrace a nebudeme to brát příliš vážně. A já jsem se rozhodl, že budu zvát do tohohle vysílání, protože ne každý má před těma Vánocema, což je docela logický, protože lidi doma strojí stromky, pečou bábovky a tak dále, vánočky. Takže dneska jsme spojeni s kamarády ve vysílání. Já tady koukám, že snad mě to všechno funguje. Tady ano, vidím tady, že ano, výborně, všechno tady funguje. Dobrý, takže já udělám nejprve to, že pozvu prvního hosta do vysílání, a já doufám, protože já ho mám tady na telefonu, takže to zkusíme a uvidíte, kdo se nám ozve první. Takže zpátky, moment, takže telefon, podívám se, koho tady máme připraveného na vysílání, jasně, takže první pokus. Voláme. Ano, slyšíme. Já tě slyším. Já jenom tady koukám, jak se nám tady podaří zapnout to na to. Jo, ano, už to funguje, dobře. Výborně. Já se zeptám ještě teda přátel, jestli tě slyší taky, jestli nám někdo nám pošle nějakou zpětnou vazbu. Zkus něco říct. Já bych mohl něco říct, no, že čekám na ten telefonní rozhovor. Dobrý, takže já doufám, že všechno funguje, jak má. A já prosím tě, začnu od tebe, protože my jsme měli spolu několik vysílání a já doufám teda, že všechno bude fungovat. Mě by zajímalo několik věcí. Změnila se nám, dostaneme se k těm Vánocům, popřejeme a lidem, to je takový normální, ale vlastně máme novou politickou situaci. A mě by zajímalo, jak ty se cítíš, nebo jaký máš toho pocit, protože já jsem popravdě řečeno, nebudu mu jako moc příjemný jako na začátku, ale já jsem očekával, že SPD dosáhne lepších výsledků. Já jsem čekal, že to bude někde kolem 15%. Oni nám ty volby celkově nějak nevyšly. Co ty si o to myslíš? Kde je chyba? Co by se mělo dělat líp? Přiznám, že
se snažím už v tomhletom adventním čase oprostit chvilku od té politiky a přemýšlet nad tou budoucností a vlastně se snažím vidět ty věci pozitivně. To znamená i to špatný, protože my vlastně jsme teď v době toho adventu, toho očekávání příchodu, nějakého řešení, nějakého spasení, tak to začalo tím špatným. Ježíš byl ukřižován a my jsme prohráli volby. My jsme nevyhráli. Vyhráli je oni a my si musíme připravit nějakou strategii. A to znamená, já nehledám to špatně. Já si myslím, že volby byly trošičku ovlivněny několika věcma. Podíval bych se na to, kdo vymyslel nějakou tu aféru s těma penězma. Co to je za kluky a za holky z toho Aspen institutu, kteří dneska vlastně sedí ve vládě. A já si myslím, že na tohle by nám měla dát odpovědi vláda prostřednictvím informací bezpečnostní informační služby. Co se to vlastně odehrálo? Kdo ovlivnil ty volby v České republice? Ten výsledek nebyl ještě prázdný předmluv a byl byly prognozy naprosto jiné a najednou máme jiný výsledek. Dobře, není to příjemný, ale my se s tím my čekáme, jaká bude jejich politika, jaká bude politika v parlamentu, kde předsedá paní Adamová Pekarová, co od ní můžeme čekat. No tak koukal jsem, že si koupila 4 nový kostýmy nebo 5 nový kostýmy, takže je vypadá. Snažila se hovořit s námi velmi kultivovaně, takže já čekám, že se ukáže kluci a holky z toho Aspenu, kteří jsou průřezem politických stran, to znamená, oni si říkají pravice, ale už žádná pravice nejsou ani konzervativci, protože teď je s neomarxistickou tlupou Pirátů, což je vlastně taková politická antify. Takže Piráti, konzervativní ODS, komická záležitost, že celá řada lidí, s kterými jsem se dost často přel o vitek. A někteří bohužel už zemřeli, tady přednosta okresního úřadu Libor Holanda, zakladatel občanských demokratů tady v Děčíně, ty se asi v hrobě obracej. Ty to musí fackovat, to, co vidějí, že vlastně teď ve vládě sedí konzervativní politici, strana, která to říká pravicová, s neomarxistickou bojůvkou, to je, která je odnoží antify, tedy s Pirátama. Že teď paní Pekarová, která vlastně tvrdí, že je konzervativní pravice a křesťanka a jedna a hlasuje jako úplně někdo, jako ty protestivisti. Takže já nevím, co můžeme čekat. Asi všechno, nic taky. Ale protože jsem pozitivní a křesťan, tak já čekám to pozitivní, chtěl bych, aby se jim podařilo vyřešit koronavirus. Oni kritizovali předchozí vládu, že nic neumí, že všechno bylo špatně, takže teď čekám, že od týdne, včera už to měli kluky a holky začít dělat, že začnou řešit ten koronavirus, že začne ustupovat, nová mutace, najdou nějaký na to lék, vyřeší všechno, vrátí peníze, aniž by zvedli daně, budou připlácet úředníkům, rozdají peníze důchodcům, a nebo nerozdaj, protože nemají z čeho. Nemají, to je přesně, to je to, co mám na mysli, že oni by rádi jako snížili zadlužení, ale ono to dosti dobře nejde. No, ono to nejde, hlavně když udělali nová ministerstva, nabrali 70 nových lidí do úřadu vlády, no tak to je rozpor mezi slovy, tady těžko můžu šetřit a přitom si nadělit velký problém. Do rozpočtu na administrativu a vytvořit si nová ministerstva a pašalíti pro všichni nalezli všichni ty peníze na skvělosti do politických náměstků. To znamená, hrpu se na ně, my jsme mezi ně, kteří se zařadili. Takže je to takový konec roku a možná bude ještě větší začátek, co tedy budou kluci a holky z Aspen institutu, to znamená z toho institutu, co to zřídil Bakala s Albrightovou a který je institutem americké demokratické strany, nikoli Trumpa, ale pana Bidena a spol, tak co nám tedy, jak to budou řešit? Já očekávám, že máme tady energetickou krizi, že
ministr zahraničí sedne do letadla a poletí do Moskvy vyjednat nový ceny zemního plynu, tak jako to udělal Orbán, jako to udělali Srbové, mají špičkové ceny, mají špičkové ceny té strategické suroviny, tak já očekávám od toho pana Piráta, že půjde a dohodne to, nebo pohodlí tomu Lavrovovi s tím Putinem, že prostě najde cestu, jak jim zatnout tipet. On je to takový bojovník, ten pan Pirát Lipavský nebo Lipovský, nebo jak on se to jmenuje. A samozřejmě ty jejich náměstci, teď tam pan Dvořák si tam sednul, který říká, že válka v Jugoslávii byla opodstatněná. Až ho potkám, tak mu to povím, jak byla opodstatněná, no, takhle už to zkazovat nebudu. Musíme doufat, že něco vymysleli, jinak tady v půlce republiky umrzne prdel, protože jako s těma energiema je to velký malér. Mimochodem, ty jsi teďko doma, nebo kde jsi teďko? Teď se momentálně sedím s dvěma dětma v autě a jeli jsme koupit svíčky, protože zítra jedeme na hřbitov, tak jen koupit svíčky. A to je tím takový, mám takový zvukový trh. Já se říkám, protože ono to trošku kolísá ten zvuk. Jenom prosím tě, ještě než se rozloučíme, já jsem se tě chtěl zeptat, mě se na to ptalo pár lidí, nebo dělali si z toho srandu. A to se týká konkrétně toho, že ty jsi velký přítel s organizací, která se jmenuje Noční vlci, jako z Ruska. Jo. A oni se, ty naše média se pokoušejí z téhle organizace, z těch vlků, udělat takovou nějakou snad teroristickou organizaci, ale to jsou přece takový, nejenom kluci, ale lidi středního věku, kteří jezdí rádi na motocyklech a který jednou za rok chtějí připomenout, že z Ruska přišlo osvobození Evropy, tak jaký ty máš názor na ty noční vlky? Já jsem měl to štěstí, že Jaromír Soukup nás jednou pozval do jeho televize do Barandova a já jsem tam s tím obrovským tím šéfem, co tady jezdí vždycky tu cestu vítězství Darogy Pavědy, tak jsem tam s ním byl a on to tam vysvětloval a vlastně dobře, tak já kdyby to byla skupina nějakých gang, který drogoví dealery, který dělá teroristické akce, prodává to bílý maso, jak se to obvykle dělá, jak to je ve Spojených státech, no tak já bych se s takovýma lidma fakt nikdy nekamarádil, kdyby dělal nějakou trestnou činnost. Jo, že jsou to vlastenci, no já jsem český vlastenec, já mám svý vlajky, svou historii, oni mají své vlajky, svou historii a jiný hodně říkají, tohle je naše historie, tohle je naše vlajka, tohle je náš symbol a já vlastně říkám, to nevadí, prostě já nevidím nic v tom, že přijedou vnuci, pravnuci těch, co osvobodili, kteří položili, já řeknu za osvobození Československa, položili téměř 400 tisíc životů, tak prostě přijedou, nemám, připomínají nám druhou světu, kterou rozpoutalo Německo, nacistické Německo, abych dodal přesně ten režim, který v Německu byl, ale byli to Němci, ne každý nacista byl Němec, ale každý nacista byl Němec. A já si myslím, že prostě ta historie je potřeba připomínat už jenom proto, aby se já s nima objedu těch našich osvoboditelů a já nevidím na tom nic špatného. A já bych byl rád, kdyby české vlastenecké spolky se chovaly naprosto stejně. To znamená, není to antagonismus vůči někomu jinému, je to úcta k svým historii. A já mám úctu k své historii a respektuju tu jejich historii, která výrazně ovlivnila i ten život, protože moje oba rodiče byli na štátu pracovně v lágru, oni je osvobodili, takže já vlastně jim do jisté míry těším za to, že žiju a že žiju ve svobodné zemi. To, že tady byly nějaké ty ideologické střety se Sovětským svazem v roce 50. letech, že tu český komunisti suplovali bolševismus, který se zakládal na stalinistických letech. Ano, to je pravda, že sem přišli v 68. okupovat nás, s jednotkama varšavskými
jezdí na motorkách. Ale, mně to přijde stejně legrační, jako kdyby jsme v roce 1948 vzpomínali na to, jak padlo Rakousko-Uhersko. Takže nechme toho. Jo, mimochodem... My teď jsme v tom adventu, Vánoce, to je připomínat si a držme tu tradici, že je to zrození Spasitele a to je vlastně zrození nás všech 2000 let, vlastně lidé křesťané, ale dneska vlastně i ti, kteří nechodí do kostela. Slavíme Vánoce, slavíme narození Spasitele a nějakého očekávání. Já si myslím, že to jsou krásná ukázka toho, na čem Evropa stojí, nenechme si to vzít. Dneska slyšíme, že někdo to chce zrušit. Nenechme si vzít tu myšlenku příběhu, který stojí popsat v Biblii, který si my neustále opakujeme a někdo si ho mluví trošičku jinak, ale obsah toho příběhu je stejný. Prostě zítra slavíme Vánoce, je to jeden z nejkrásnějších českých svátků. Velikonoce je to druhý svátek, který slaví celá vlastně ta Evropa, která se tady narodila, to znamená, myslím tím tu Evropu, který jsou tradiční obyvatel na té Evropě. Ti, co sem přišli v té Africe, to neslaví. A začínám prostě se bát toho, že přijdu o tyto Jardo, prosím tě, problém je v tom, že ten příjem se čím dál tím víc horší, jak vysíláš z auta, takže já se s tebou zatím jako rozloučím a jenom prosím tě, asi to nemusím ani říkat, ale určitě si zavoláme nebo se sejdeme po novém roce a budeme pokračovat v našich pravidelných vysílání. Takže já ti popřeju veselý Vánoce. A díky. Ty mě taky, a zavoláme si znova po novém roce, jo? Dobrý. Hezký Vánoce všem, díky. Díky, čau zatím, ahoj. No, tak vidíte, přátelé, ten první hovor, jako já myslím, že to bylo celkem srozumitelné, ale na konci nám to jako docela vypadávalo, to se nedá nic dělat, ale já nezoufám, protože... Máme takovou uvolněnou atmosféru. Já se podívám, koho tady máme ještě naplánovaného dalšího. Takže já tady zkusím teď vytočit dalšího hosta do dnešního vysílání. Uvidím, jestli se spojíme. Takže Jarda Foldina... Voláte do sítě jiného operátora. No tak to vidíte. Tak tady se nám zase uvidíme, co to udělá. Ano, Pavle, ahoj. Výborně, takže další host dnešního vysílání po telefonu předvánočního. Ještě mám radši manžel. Kdo se nám to tam ozývá ještě? Já už půjdu vedle, aby jsme se nerušili. Bo já jsem tady taky zpáteli. Jo, takhle, tak pojď na chvilinku někam. Aby se nám do toho nemotal nikdo. Aby jsme neměli... Jasně, takže v tuto chvíli já mluvím s kamarádem, který ho pokládám za velice, velice rozumného a umírněného, rozhodně žádného stalinistu, ale je to člen KSČM Leo Luzar. A vy ho možná znáte z naší předchozí vysílání a vy víte, že tenhle ten člověk je strašně fajn a rozhodně to není žádný demagog, protože ty demagogy jsem zažíval spíš na opačném konci politického spektra. A prosím tě, Leo, já se tě zeptám teďko, byl to průser, co si budeme povídat? KSČM jako propadla a co ty teďko děláš teda, když teda to takhle skončilo, už nejseš poslancem? Tak momentálně jsem bez práce, teda klasické práce, protože samozřejmě jak skončíš ve sněmovně, tak se nad tebou zavře voda. Jo. A někdy je to trošku problém. No, z druhé strany samozřejmě byl náš sjezd, 14 dní hned po volbách, který vyměnil vedení. A sjezd mě zvolil na místopředsedu naší strany. Aha. Ale je to, řekněme, spíše čestná funkce a direktní stajk, že to dělám za 10 000 na dohodu. Jo, jasně. Takže je to spíše taková, řekněme, jenom čestná otázka toho, že doufám, že pomůžu
své rodné straně zpět do parlamentu a získat zpátky důvěru voličů a občanů. Hele, takže prosím tě. Snažíme se a budeme ještě na tom pracovat, protože to, co se stalo, je opravdu velký problém a já doufám také, že i voliči začínají cítit, že se stalo něco špatného, protože levice obecně vůbec ve sněmovně není a už dneska nevidět ten deficit levicových názorů. To, co se tam momentálně děje, si každý zhodnotí sám, když si to zapne. No to je, hele, to je ten, já vím, to základní je, že já si vzpomínám, že před rokem 89 my jsme to všechno hodnotili pravice, levice a dneska už to takhle nefunguje a dneska už je to někde jinde a dneska už ta politická scéna je ne pravice, levice, ale eurokomunisti a lidi, kteří mají, to znamená liberálové a konzervativci. A sranda je, že dneska vlastně, já bych řekl, KSČM je svým způsobem z hlediska České republiky je konzervativní strana KSČM, nebo to vidíš jinak? Máš pravdu v tom pohledu toho, co momentálně se děje v rámci Evropy, tak my jsme v tom pohledu konzervativní, co se týká našeho učení, naší ideologie. On ten Marx nebyl žádný hejtek vyskakující na každou novinku, ale spíše dbal na pořádnou analýzu a dialekticky přistupoval k věcem. Proto taky určitý konzervatismus, to není jakoby negativní slovo, to je spíše zkušenost. Ano, to je ono, to říkáš. Z druhé strany samozřejmě je nutné se dívat také, co se momentálně děje a jak to funguje v světě. A já bych si dovolil říct, že to dělení už opravdu není na pravici a levici, ale spíše na lidi a politické strany, které preferují sílu jednotlivce a politické strany a lidi, kteří preferují solidaritu většiny. Protože to, co dneska sledujeme, tak většinou preference jednotlivce a jeho zájmu a prosazování zájmu malých skupin, jednotlivých zájmů a co udělám pro tebe, je to ideální a když chceš bohatnout, bohatni, je to tvůj úkol, jsi na to sám sice, ale máš všechno otevřené, ti všechno umožníme. A potom druhá, ta filozofická, ten filozofický poměr je v tom, ano, každý má šanci zbohatnout, každý má šanci uspět, ale nesmí zapomínat na to, že jsou tady také lidé, kteří tu šanci nemají. Nikdy nemáme všichni stejné startovací bloky a proto je taky třeba určitá míra solidarity. A to je možná teďka ten dělící článek, který je už ne úplně pravice levice, ale opravdu ti, kteří hájí zájmy individualistů a ti, kteří hájí zájmy kolektivu. A tady KSČM z tohoto pohledu je ta, která hájí zájmy kolektivu a vždycky bude hájit, protože samozřejmě to je ten náš směr toho učení, kdy se opíráme právě o ty, kteří nemají tu jednotnou rovnou startovací čáru a které ten život skřípl a kteří potřebují trošku pomoci a dostat se také, jak se říká, k tomu svému kousku štěstí. To by měl mít každý nárok a to dnešní společnost mnohdy upírá tady těmto lidem. Hele, říkají, že to si můžete sami. Hele, Leo, jako mě se ti pořád honí hlavou taková, já se vždycky dívám na tu historii s takovým úsměvem, jo. Takže já si vzpomínám na ten 48. rok, to jsme, jako, to nepamatuju ani já, ani ty, ale tehdy prostě se spojila sociální demokracie, nebo byla spojena s KSČ, a nemáš pocit, že dneska by bylo velice rozumný, protože dneska už to, ta KSČM není ta demagogická, moskevská, totalitní strana, ale je to normální levicová, liberální strana, a nebo ne, konzervativní strana, a jestli by nebylo dobrý nějak spojit teda ty síly třeba s tou sociální demokracií, ale já vím, že to asi bude troskotat vždycky na těch osobních ambicích a nepřátelství. Co si o to myslíš? Tak samozřejmě toto bude problém, protože každá z těchto dvou stran, jak KSČM, když jsem členem, tak sociální demokracie, má svoji historii. Ale nic nám nebrání na základě možné spolupráce, bo oba dva jsou to subjekty levicové, hledat společný program a společné cesty. A to třeba v té komunální politice, která je před náma.
znamená komunální politika a komunální volby, které budou příští rok, ukáží, zda je schopná levice opravdu spolupracovat v té bázi společných hodnot za boj proti tomu, co se momentálně děje na straně pravice. A tady se to ukáže, kdo a jak opravdu myslí tu solidaritu s lidmi práce opravdu vážně. Čili tady nechávám to otevřené, tu otázku, protože my jako strana jsme deklarovali a nikdy jsme se tomu nebránili spolupráce vlastně skoro s každým, kdo byl ochoten vnímat náš volební program. Jsou tam samozřejmě výjimky, jsou tam lidé, kteří nemůžou jít s náma dohromady, protože ty sami řekli, že prostě s komunisty nikdy, i kdyby tady byli zlatí, a to je ten, dneska ten vtip, znáš, že jsi byli komunisté, co no, byli červení nebo rudí? No ne, byli zlatí. No, hele, podívej se, já si jenom říkám, hele, ty poslední volby nám dali jedno obrovské poznání a jednu zkušenost a věc, a my jsme pochopili, že prostě ty lidi z té pěti koalice se chovali inteligentně, na rozdíl od té opozice, a když se dokázali prostě tady vytvořit trojkoalice, dvojkoalice, tak já nechápu, proč by do příští voleb se nemohla vytvořit, já nevím, koalice KSČM a sociální demokrati, jako to znamená říct tomu koalice jednotná levice a do té sněmovny se dostat. Podívej se, toto trošku vážnější téma, protože toto je model, který se uplatňoval v Itálii, kdy se domluvali vlastně politické strany, různé politické strany na společných kandidátech a snažili se prosadit v těch blocích. Ono, ta pravice nám teďka ukázala v tom sjednocení pětikoalice, jak to funguje, otázka zní, bude opravdu fungovat. Čili pokud tento model, který oni udělali, to znamená tu pětikoalici, vládní, ale to je vlastně trojkoalice a dvojkoalice, jestli schopná bude přežít nějakou dobu, a já se bojím, že to nebude mít dlouho trvání, tak je to určitě politický směr, který bude možný následovat. Ale říkám, tady si osobně myslím, že to dlouho trvání mít nebude, ale nic nebrání tomu, když společně dáme dohromady kandidátky a vytvoříme kandidátku opravdu levice, a které můžou být zastoupeni jak sociální demokraté, tak komunisté, tak zelení a tak další, kteří mají tu levicovou politiku, ale hlavně tu solidaritu. Ale prosím tě, Leo, aby jsme taky reagovali jako na lidi, kteří se na nás dívají, jo, tak já mám tady, jednak musím připomenout, že se bavíme, že hostem dnešního vysílání je Leo Luzar, to je jako jedna odpověď, ale pak už mě tady píše můj dlouholetý kamarád a bratranec zpěváka Viktora Sodomy, Jirka Sodoma, a ten ti vzkazuje, kdy už konečně vyhodíte ten název komunistická, to se mi otvírá kudla v kapse a to nejsem sám, jo, hele, ale to je, o tom se baví půlka republiky, proč tam furt držíte, jako jsme se o tom bavili i my dva spolu, jako proč tam musí být, proč to není, já nevím, nová levice, ale proč tam musí být pořád ten komunismus, to je pro velkou část lidí, já to chápu, pro velkou část lidí v téhle zemi je to rudý hadr pro bejka, jako jo, prostě. Ono ten název za to nemůže. Když se podíváš komunismus nebo komunistický, nebo ten název jako takový, ta ideologie, která vznikla dávno před těmi přehmaty a tou zločiny, co se dělali ve jménu tady této ideologie. Ale zatím hledají lidi a to za to ta ideologie nemůže. To je, a teďka si dovolím ten příměr, když jsi zmínil bratrance známého zpěváka. Znáš tu povídku Sodoma Gomora? Jo, ano. Ty tě znáš. No, proč se nepřejmenuje? Ty přece, jo? Ale to přece o tom vůbec není. Jak se někdo jmenuje, nebo jakou má ideologii, ten název té ideologie. Tady jde o to, co se pod tou ideologií schovává a co propaguje. A samozřejmě my jako komunistická strana Čech a Moravy jsme oficiálně uznanou stranou registrovanou na ministerstvu vnitra a samozřejmě ty snahy nás zakázat tady historicky byly a vždycky ztroskotali na tom, že v našem programu, v našich základech vůbec nic není, co by mohlo být použito k tomu, aby byl zákaz této strany. Ne, to, ale o tom to není, jako, to já si myslím, jo. Že... A ideologie, jako říci, ano, byl tady vůbec komunismus? No samozřejmě, že nebyl. Jo.
To byl slabý odvárek socialismu, který se bohužel přetransformoval do byrokratického socialismu. A ten byrokratický socialismus byl ty klotové rukávce, které ovšem si cítili povinnost rozhodovat a zapomněli taky, že když rozhodují, tak se musí taky ptát dole těch lidí, jestli to rozhodnutí je správné. A to byla největší chyba, co se stala. Jo? A proto také jsme dostali se tam, kde jsme, v tom 89. roku, ty občané jasně řekli, stop, my nechceme tady ten byrokratický socialismus, to, co tady je, ta struktura těch partajníků, kteří rozhodují o našich životech, aniž by sami ty životy prožívali, byli jako by ti nadlidé díky té stranické knížce, ale chtěli to, co dneska máme. Já se říkám, že ti lidé určitě nečekali, co to přijde. Ale prosím tě, Leo, já to víš, jenom co se týká téhle otázky, tady nejde o to, tady nikdo nepochybuje o tom, že KSČM nechce se spojit jako s nějakou moskevskou verchuškou, to je prostě blbost. Tady jde o to, otázka zní, jestli jako udržovat v tom názvu té strany ten to jméno komunistická, jestli je to ku prospěchu, nebo jestli je to ku škodě. A to si musíte rozhodnout vy. Samozřejmě, ale to je otázka spíše takzvaná PR. Jo? No jistě, ano. Znát, jak funguje PR. To je formální, ano, jistě. Jestli to má tu hodnotu, nebo ne, ta značka na tom trhu, a jestli ta značka osloví. Jo? Když přejmenuješ Ferrari a řekneš Ferrari jako značka špatná, protože to autem zabilo strašně hodně lidí, tak ho přejmenuje, tomu nebylo, bude to už to dobré auto, bude to to, co si představujeme pod slovem Ferrari, je otázka. Jako toto je věc PR určitá. Já se budu vracit spíše k té ideologii a k těm lidem, kteří ji naplňují. Ale rozumím té otázce a je to, říkám, věc obecného vnímání. Já říkám, jednou komunista, vždycky komunista, ať v kterékoliv jiné straně, jo. A tady se můžeme obloukem vrátit k 90. letům, kolik komunistů přešlo do jiných stran. Ale to víme, no. Jde, a jakou paseku jim tam dělali? Hele, no. Prosím tě, Leo. jenom já jsem ti chtěl říct jako jednu věc. Já si myslím, že my se určitě po novém roce vrátíme k diskuzi, obecné diskuzi, o tom, o komunismu, KSČM, KSČ a tak dále, protože je to zajímavá otázka a je to velice aktuální. Já teď to budu muset ukončit, protože aby nám ještě... Můžu jednu otázku dát tobě? Povídej. Pavlíku, já jsem si všiml, že máš na Facebooku krásnou fotografii vánočního stromku Elvise Presleyho. Jo. Pod tím máš titulek dárku jako Elvis Presley. Řekni, jaké dárky dostával Elvis Presley. A jak je dostal stejné, nebo dostaneš ty? Elvis Presley dostával fůru dárku, který byly víceméně formální, všelijaký medvídky, legrácky a tak dále. Byl toho plný Graceland, ale daleko, daleko víc bylo těch dárků, který Elvis dával svým kamarádům, protože on rozdával Cadillaky, motorky prostě, buginy a tak dále a prsteny s diamantama a tak dále, protože Elvis byl strašně štědrý člověk. A Vánoce jsou svátky štědrosti, no já tady žádný dárky. Jelikož jsi takový český Elvis, tak já k tobě přijdu poslechnout tvoji písničku. A to budu po tobě chtít, ať mi dáš svoji písničku, ať ji tam zaspíváš, ať všichni máme. Jo, to můžeme zkusit, že uděláme, hele, to je sranda, uděláme něco na playback, jen tak pro srandu. Hele, já musím teďko musím zavolat Ivana Vyskočila, aby jsme ještě měli trochu času, ono nám to strašně uteklo, takže já ti popřeju do nového roku. A všem divákům a posluchačům a hlavně tobě hodně sil, hodně energie. A zavoláme si po novém roce. Jasně, čau, čau zatím, ahoj, ahoj, čau. No jo, no. Z Leo Luzarem je vždycky sranda, protože, jak říkám, to není žádný demagog, ale příjemný člověk, takže já teďko volám kamaráda, který je mně opravdu hodně blízký taky, a to je... Do sítě jiného operátora. Tak to slyšíte, do sítě jiného operátora a... No tak to vidíte. No tak to je radost. Please hold the line. The person you are calling is speaking to someone else. To je otrava, protože as soon as possible. Koukám, že Ivan si zrovna
Ivan si zrovna s někým povídá teda, takže já doufám, že se nám ještě ozve. A no, zvoní nám to tady. Ale já to využiju k tomu, když to tady takhle jako nakousl, když to tady takhle, no počkej to moment, tak já to budu muset asi na chvilinku zavěsit, teda, protože nám to tady furt zvoní, volání a... Nevadí, zkusím to za pár minut znova. Takže já jenom, když to takhle tady Leo zmínil, tak já jsem si vzpomněl, že bych taky měl pozdravit všechny přátele Elvise Presleyho, a to znamená členy našeho klubu, ale i lidi, kteří jsou po celém světě. A chtěl jsem vám něco ukázat, to mám jen tak jako pro srandu, protože my jsme udělali ještě letos pravděpodobně poslední... No, vydá. No, nazdar, Ivane. Slyšíme se. Ty jsi... Já. Slyšíš mě, Pavle? Já tě slyším a on se nám zrovna se nám někdo, ty jsi zrovna s někým mluvil. Halo? Ano, já zrovna mě někdo volal. No tak to je normální. Prosím tě, já jenom takovou malinkou vložku, já jsem teď za chvíli, hned se k tobě vrátím, jenom jsem chtěl ukázat lidem, kteří jsou taky fandové na muziku, takovou, my děláme pravidelně kalendáře, jako já, takže podívejte se, takže Elvis Presley fan klub dělal takovýhle kalendář, to je takový ten malý kalendář, který je ve formátu do peněženky. Na druhé straně jsou samozřejmě data, to si asi dovedete představit. Takže máme tady takový kalendář. A my jsme toho udělali trošku víc, takže kdyby náhodou někdo z těch lidí, kteří jsou taky fandové na Elvise, zatoužil po tomhle s tom kalendáři, tak my můžeme poslat poštou za nějaký směšný peníz, jako můžeme poslat, abyste měli do peněženky taky Elvisovský kalendář. Dobře, tak to jsem vám jenom ukázal, Elvisovský kalendář. A teďko, Ivane, k tobě. Já jsem už teďko mluvil s Jardou Foldinou, mluvil jsem s Leo Luzarem, takže to jsme tady měli zastoupení SPD, KSČM a jsme si říkali, že poslední účastník našeho předvánočního vysílání bude herec, který zůstal normálním člověkem. Normální člověk, normální herec. Ivan vyskočil. Takže Ivane, ahoj, jak mě slyšíš? Ahoj, já tě slyším velice dobře a samozřejmě zdravím všechny, kdo nás poslouchají. No, normální. Herec úplně normální být samozřejmě nemůže, že jo? Jinak bych nemohl být herec. Ale přece jenom, myslím si, že jsem normální, protože třeba mě připadalo nenormální, abychom zrovna prodávali elektřinu okupovali. To mě připadá naprosto nenormální, takže myslím si, že zbytek normálního rozumu mě zůstal. No. A já bych asi chtěl říct, teda, když je takový ten tedy sváteční čas, vlastně ten nový rok, tak se sluší být popřát asi něco našim příznivcům do nového roku. Tak já bych si jenom přál, aby nás neopustil humor. Za druhý bych si přál, aby nám Evropská unie minimálně pečala do našich záležitostí, nejraději vůbec. A pak bych si strašně přál, aby nás na to provolené nezatáhlo do nějaký války s Ruskem. No. A pak bychom mohli být snad úplně spokojení. No hele, to s tebou naprosto souhlasím. Já mám, víš, to je, znáš to, pamatujeme oba dva minulý režim, kdy byla hlásná trouba režimu a televize a Český rozhlas a kdy jsme museli pořád někoho napadat a bránili jsme se a říkali jsme, hlavně nám nezasahujte do našich vnitřních záležitostí. A dneska jsme v situaci, kdy někdo, kdo říká, že má jiný názor, než je ten oficiální, který hlásá Česká televize a Český rozhlas, tak je automaticky proruský troll prostě, nebo agent Moskvy a tak dále. A mně to přijde šílený, protože já mám pocit, že v téhle zemi žije obrovské množství lidí,
kteří si nepřejou, aby jsme byli pohunky Spojených států amerických nebo Evropské unie, a oni si nepřejí, aby jsme byli ani pohunky Číny nebo Ruska. Ty lidi si přejou, aby jsme byli důstojný stát, který je přátelský a vychází dobře s Německem, s Amerikou, s Čínou, s Ruskem, aby jsme se prostě chovali stejně jako Švýcaři, kteří nikoho nenapadají, ale mají svoji vlastní politiku. To mně přijde jako velice rozumný. To, že se nebudu vymezovat a vyhrožovat Rusku atomovou válkou, tak to přece neznamená, že jsem nějaký agent Moskvy. Já si to myslím to samý a vůbec si nepředu, aby prostě ty naši velitelé a náčelníci nás zatáhli do takové pozice, jako že jsme vůči Rusku nepřátelský stát. Já vůči Rusům žádný nepřátelský necítím. Rozhodně ne, spíš přátelství. Protože, hele, zamysli se nad tím, ty si pamatuješ stejně jako já, jak to vypadalo, když, jako co nám diktovalo RVHP, kolik nám diktovalo RVHP a kolik nám diktuje Evropská unie. Porovnej to. No, RVHP, to byl čajíček proti Evropské unii. No, a hlavně, ať diktovali něco, že já nevím, jestli se smě dělat takovýhle auta a takovýhle, že se budou dělat jinde, ale furt byly ty auta naše. A vůbec ten průmysl pořád to bylo naše. Teď už to naše není. A bohužel není naše ani zemědělství, což je veliký malér, a není naše ani voda, pivovary. No, dopadli jsme jak říkával Jiří Korec, jako sedláci u Waterloo, no. Protože chůvec mu byl málo nobl. To je ono, hele, víš, já bych si tak přál, aby jsme opravdu nebyli nepřátelé nikoho, ale aby jsme vycházeli se všema lidma slušně, jo. A tady je otázka, jestli je to vůbec realizovatelné, protože my tady máme tu Vyšehradskou čtyřku a oni dělají jako z Bruselu všechno možné pro to, aby tu Vyšehradskou čtyřku rozbili, aby jsme byli jednotlivci a ne velké. No proč? Protože Vyšehradská čtyřka má x milionů lidí, a kdyby se, nedej pánbu, ještě zkamarádila s Balkánem a s Ruskem, no tak to bude veliká protiváha proti Evropské unii. Oni se toho strašně bojí. Já to řeknu strašně lapidárně, myslím si úplně na závěr. Já jsem pro to, aby jsme v každém vycházeli přátelsky a aby jsme nikomu narazili do prdele. Což bohužel je takový český zvyk nějaký. No. Mějte hezky všichni. Já si myslím, že jsme toho řekli dost. Řekli jsme toho dost, Ivane, takže my se rozloučíme s lidma. Ono nám to akorát krásně vyšlo, že budeme na 45 minutách a dohodneme se na tom, že budeme si užívat v klidu vánoční svátky a po novém roce uvidíme, co se bude dít novýho, a my to se spolu určitě v nějakém vysílání okomentujeme, viď? No, hlavně, aby jsme moc nekulili oči. Já taky doufám, já se taky jako děsím toho, co nás ještě může potkat. No, snad to nebude nic hroznýho a snad to přežijeme ty svátky a někdy v lednu si zavoláme nebo se sejdeme a uděláme nějaké vysílání. Hele, Ivane, díky za účast ve vysílání a užij si svátky. Čau. Mějte se hezky svátky. Čau. No. Tak to vidíte, já jsem to tady takhle hlídal pořád jako na hodinkách, aby každý z těch mých kamarádů dostal přibližně stejný čas, tak jsme to tak nějak zvládli a já si myslím, že teďko máme před těma Vánocema takový veliký frmol, takže já vím, že mnoho lidí mě dneska psalo, že se na to nestačí podívat živě, ale naštěstí máme to
bude to pořád zhlédnutí na mým profilu, takže když to nestihnete, když jste to nestihli dneska naživo, tak se na to můžete podívat. A budu rád za všechny komentáře a uvidím, jestli ještě něco uděláme mezi svátkama. Když ne, tak se uvidíme po novém roce. Takže já vám popřeju za sebe i za kamarády šťastný a veselý, bohatýho Ježíška, užijte si Silvestra a pokuste se nepodlehnout té covidové hysterii. To by bylo moc špatně. Jo, tak čau zatím. Ahoj lidi, čau.